Takže čau lidi, tady koukám dneska si zase budeme dělat otázky od mého Instagramu. Takže jdeme na to. Němký, šmký, skuten, šmkýs. První otázka je, kolik je? Je 11. Další otázka je, proč jsi se odhalil? Jaký to měl, proč jsi měl takový, jaký v tom byl důvod? Důvod byl, že to byla chyba. Protože já jsem dělal video, byly shorts. U shortu jsem zapomněl si vzít masku. A ještě k tomu jsem chtěl dát takový ten smajlík. Tak proto. Ještě druhý důvod je, že bych chtěl budoucnu mít už mikrofon. Další otázka je, kolik odběratelů by si chtěl dosáhnout? Co nejvíc. Tisíc odběratelů. A když se na tomhle bude 10 lajků, 5 lajků, půjdu ven s kamarádem, uděláme celý blog. Jak děláme věci s kamarádem a tak dále a tak dále. To chce tady aspoň 2 lajky. 1 nebo 2 lajky, mě to stačí. Že to stejně udělám. Ten šmatník. Co tě navádí dělat YouTube? Creep, Veta. Já, ale Creep. Jsem říkal Veta. Pojďte. Kolik já musím. Dále. Tomáš DX se ptá. Natočíme spolu nějaké video, ale nemůže bydlí brácho. To je jedno, ale jsme zjistili za první, kde bydlíš. Musíme se setkat a tak dále a tak dále. Jak tyhle odpovědi všechny jsou z mýho Instagramu. Další. Chtěl by si někdy točit s nějakým youtuberem a kdyby to si chtěl, tak s jakým? Creepem. Nebych s ním dělat creepyask. Alebo filmy. A teď to s ním a jdeme na další otázky. Tak, hele, úkol tady napsaný. Vypni video. Dobře. Když chcete vypnout kameru, no jaký to je? Vidíte jenom růžovou barvu. No, takže pro dnešní video by to bylo všechno. Dejte lajky, odběry a zatím čau, holade, like mi dej.